Nakupujte a prodávejte udržitelnou módu na remixshop.com. Dejte svému oblečení nový život díky službě Clean Out a získejte procenta z prodeje. A na svůj první nákup s Remixem nyní získáte s kódem MIX35 slevu 35%. Je 27. května, posloucháte Výtah, zpravodajský podcast týdeníku Respekt. Dnes s Markem Švehlou o úspěchu českého hokejového týmu na mistrovství světa. Podnětný poslech vám přeje Štěpán Sedláček. Výtah Respektu. Dnešní Výtah Respektu. Ale nejdřív krátké zprávy. Evropská unie dnes rozšířila sankční seznam. Na návrh Česka na něj připsala organizaci Voice of Europe, která fungovala jako nástroj ruské propagandy, a dále podnikatele Artyoma Marčevského a Viktora Medvědčuka, kteří za platformou stojí. Informovalo o tom České ministerstvo zahraničí. V praxi to znamená zmražení jejich financí a zákaz vstupu obou mužů do 27 členských zemí Evropské unie. Česká vláda už zařadila pro ruskou platformu a oba podnikatele na národní sankční seznam na konci března. Podle ředitele Bezpečnostní informační služby Michala Koudelky se snažili ovlivňovat veřejné mínění ve prospěch Ruska proti Ukrajině a Západu a snažili se zasáhnout do voleb do Evropského parlamentu a zajistit špionáž v Evropské unii. Šéf BIS to dnes řekl na konferenci v Poslanecké sněmovně. Soud v Ústí nad Labem odročil na neurčito hlavní líčení s mužem obžalovaným z toho, že měl v roce 2022 založit požár v Českém Švýcarsku. Šlo o největší lesní požár v novodobé historii Česka. 37-letý muž zůstává ve vazbě, v níž je od loňského května, a dočasně je umístěný na psychiatrii, kde mají posoudit jeho psychický stav. Hrozí mu až 15 let vězení. Podíl na požáru v Národním parku odmítá, ale přiznal se k zapálení menších požárů na Děčínsku. A jednu zprávu už přidá i kolega Marek Švehla. Ahoj. Hezký den. Co tebe zaujalo? Veškeré dění ovlád teď minimálně přes víkend a před víkendem hokej, ale vlastně zaujalo mě, jak razadně se rozjela evropská kampaň před volbami, a připadá mi, že mnohem přítomnější ve veřejném prostoru, než to bylo v minulých letech, při minulých volbách. Vlastně to souvisí malinko i s tím hokejem, kde řada politiků se svezla na slávě hokejistů a předvedli se jako milovníci hokeje. Tak pojďme na ten hokej. Dnešní Výtah Respektu. Hrávka míří na brankoviště a teď se tam dostal Kubalík, ještě posledko. Jo! Mistři světa! Jo! Mistři světa! Česko má za sebou velmi úspěšné mistrovství světa v ledním hokeji. Ten turnaj v Praze a Ostravě měl i rekordní návštěvnost. Utkání navštívilo bezmála 800 tisíc diváků a český národní tým tedy získal tedy v pořadí 7. zlatou medaili z mistrovství světa, když ve finále porazil Švýcary 2-0. Tak Marku, ty jsi viděl řadu těch utkání jak v Praze, tak v Ostravě. Jaký jsi z toho měl celkový dojem jako dlouholetý hokejový fanoušek? Byl to opravdu velký zážitek. Navštívil jsem hokej v Ostravě i v Praze a fascinovalo mě, že i na takový zápasy jako třeba Rakousko a Velká Británie přišlo nějakých 16 000 lidí, což si myslím, že většina těch hráčů jako nikdy nezažije, že to musel být i pro ně úžasný zážitek. Před každým tím mistrovstvím se hodně mluví o tom, jak který tým má našlápnuto, i ty sázkové kanceláře s tím nějak pracují. Z pohledu na to, jak to dopadlo, překvapil tě ten výsledek? Překvapil mě. Přiznám se, že jsem nečekal po 12 letech, kdy jsme neměli žádnou medaili, že ještě někdy v nějaké dohledné době získáme zlatou. I vzhledem k těm výsledkům juniorů a celkově náladě vlastně v českém hokeji, teda myslím, že není vůbec dobrá dlouhodobě, tak jsem to nečekal. Vlastně překvapilo mě, jak skvěle ten tým hrál. A na ledě útok Pastrňák zachápala. Berči proti Zakovi. Zakovi hrál Buli. Hájek. Kundrátek. Dává Pastrňák. Yeah! Jo! Jo! A teď
Vyšlo. Roberta, to by vypadl hlas, já to za tebe vemu, neskutečný. Neuvěřitelná slova. Oh. Čím za tebe vynikal ten tým, ta jeho hra? Vidíš tam nějak zásadní třeba ten rukopis nového trenéra Radima Rulíka, který vlastně dříve trénoval juniorský výběr do 20 let a loni se tedy stal trenérem? Já se nechci tvářit jako expert hokejovej. Vystupuju tedy jako novinář, to znamená, že si všímám nějakých věcí, nějaké věci se dávám, zkouším hledat příběh. A určitě tam prostě hraje roli osoba toho trenéra, to je jasné. Co přesně, jak dělal líp než jeho předchůdci od toho roku 2011, že naposled jsme získali zlato 2010. To znamená, od toho roku 2011 se tam vystřídalo x, nevím přesně kolik, přiznám se, jeho kolegů. A co Rulík zrovna dělal lépe, myslím, to by se měl stát teď předmětem nějaké analýzy, protože že ta otázka je opravdu zajímavá. No a jak tomu rozumíš, co to je za zprávu pro ten český hokej? Je to spíš nějaká vzpruha nebo už symbol toho, že se něco třeba vyvíjí správným směrem? Je to obrovská vzpruha, určitě. Je to důkaz, že ve sportu jsou ty věci složitější, než bychom si třeba nějak jako inženýrsky mysleli, že jsou věci nějak nalajnované, že když vychováme nějaké množství juniorů nebo nějaké množství hráčů v NHL, takže to znamená, že nějak uspějeme na té mezinárodní scéně. A věci jsou samozřejmě složitější, je to život, je to sport. A ukázalo se, že i s objektivně horší kvalitou vlastně hokejovou, než má třeba Finsko, Švédsko, o Kanadě, Americe nemluvě, takže jsme schopní vlastně uspět, když se sejdou nějaké příznivé okolnosti. A ten celkový pocit z té české hry a z té atmosféry, vlastně i z těch českých fanoušků, byl dobrý, líbilo se ti to? Líbilo se mi to hodně. Já, i když hokej vlastně věnuju hodně svého času, možná až moc, tak ale úplně nechodím na živé přenosy. To nemůžu říct, že se cítím v hokejové hale mezi hodně lidma úplně dobře. Zvlášť k hudbě, která tam hraje, vlastně celému tomu cirkusu, co kolem se organizuje, prostě ne úplně mi to vyhovuje, ale ten zážitek z O2 arény vlastně od toho čtvrtfinále dál, to fakt bylo něco neskutečného. To, že hokejisti rádi říkají slovo neskutečný, tak já se přidávám. Fakt to bylo prostě fakt úžasný. Jo. Ta příjemná atmosféra vlastně nevyplývá ze skutečnosti, že tam je těch lidí hodně, 18 tisíc nebo kolik. Ale vlastně určité pospolitosti, která tam vládne a je úplně jedno, jestli máte na sobě český dres nebo švýcarský dres nebo žádný dres. Vlastně vůbec tam necítíte žádnou agresivitu. Je to takový jako příjemný místo najednou. S hodně lidma. Co se týče té hry, ta nálada, ta atmosféra určitě souvisela i s výkony toho českého mužstva, které byly fakt skvělé. Já jsem se obával, jak zvládne zápasy se Švédy, s Kanadou, Amerikou, třeba naše obrana, která na papíře není úplně konkurenceschopná, jemně řečeno, ale prostě hráli fakt výborně. Rád bych dostal nějaké vysvětlení odborné, vlastně jako co se tam přihodilo, protože fakt hráli skvěle. Samozřejmě úžasný brankář a útok, tak dali dost gólů, fakt hráli dobře. Byla prostě radost se na to dívat. No, ty jsi mluvil o té náladě v českém hokeji, tak do jaké nálady přišlo tohleto vítězství? Ono je to samozřejmě vždycky trochu subjektivní, ale... No tak, že na začátku každého mistrovství světa se všichni ohlíží vlastně k NHL. Když to uděláte, tak zjistíte, že ta možnost, že ta nabídka vlastně hráčů v NHL, že ta česká nabídka je výrazně menší, než bývala dřív, že? V čase na Gána a tak dále. To znamená, že na papíře je tým, i když přijedou hvězdy z NHL, tak prostě na papíře je ten tým slabší, než jsou schopni dát dohromady třeba Švédové. Což ale, jak se ukázalo, vlastně úplně nemusí být rozhodující. Nicméně ta skepse je obrovská. Vlastně vychází to, jak jsem říkal, i z výsledků juniorů. Vychází to z výchovy dětí, kde spoustu věcí nefunguje. Kde vlastně zájem o hokej není tak velký, jak bychom si přáli. A nečekají se zázraky, prostě vypadli jsme z okruhu týmů, s nimiž teď NHL dávala hromady turnaj 4 zemí, který se má konat příští rok, což je nepříjemné, je to smutné. Prostě vypadli jsme z toho okruhu
absolutní špičky, to znamená Švédsko, Finsko, Amerika a Kanada. Možná Rusko by tam šlo započítat, kdyby byly lepší časy. A přepadli jsme do té skupiny Švýcarsko, možná Německo, Slovensko. To znamená hokejových zemí, které jsou výrazně, i když Švýcaři mají skvělé výsledky, ale co se týče zájmu o hokej, jo, členský základny, historie toho hokeje vlastně jsou prostě někde jinde. No. Utkví ti ještě nějaký další tým z tohohle mistrovství, ať už třeba to zmíněné Švédsko, které tady porazilo Kanadu, získalo bronz, nebo nějaký jiný tým? Tak tam jeden z nejsilnějších zážitků bylo Rakousko, které vstřelilo 5 branek proti Kanadě během 1/3, což... Brány, obrovská šance, gol! Wow! Neskutečné! Wow! Vyrovnává náš čas! 49 sekund před koncem, je tu senzační závěr zápasu Kanada-Rakousko. 5 gólů ve 3/3 bez kanadské odpovědi a máme tady největší senzaci šampionátu. Kdo to viděl, tak myslím, že na to dlouho nezapomene. Tam já nevím, co ty Kanaďani jeden předem jako dělali, ale připadá mi, že to úplně nesouviselo s hokejem. To bylo skvělý. Tak skvělý. Já jsem byl v Ostravě na zápase Amerika-Švédsko, což byl úžasný zápas. To se mi hrozně líbilo. Jako byl jsem se podívat na Slováky, protože mě zajímaly jejich hvězdy z NHL, Šimon Němec a Juraj Slavkovský. To se mi líbilo. A samozřejmě Švýcaři, ty jsou skvělí, že Roman Josi je prostě, jeho vidět je fakt radost. Závěrem, jak ty se díváš na to, že je tady mistrovství světa v ledním hokeji každý rok? Protože často se říká, že to úplně neprospívá třeba tomu, že všichni ty hráči si na to neudělají čas, nedaří se to vždycky sladit s těmi soutěžemi v jednotlivých zemích a v NHL. Nevím, je to zvykem, asi to tak zůstane. Že ten systém mistrovství světa je nešťastný v tom smyslu, že až do čtvrtfinále vlastně člověka to úplně moc nezajímá, že ty výsledky nejsou až tak úplně důležité. Jsou důležité, to je jasný, je potřeba nasbírat body, ale opravdové vzrušení začíná až od čtvrtfinále. Že jo? A je tam spousta týmů, které jsou výkonnostně výrazně horší, ale to tak bylo vždycky. Jestli by hokej pomohlo nějaké proškrtání kalendáře, já nevím, to fakt nedokážu posoudit. Z pohledu mě jako diváka by to asi bylo lepší, ale celkově je důležitý, aby tu bylo něco, kde se utkávají vlastně opravdu nejlepší hokejisti světa, to znamená i NHL. A ta skutečnost, že se nic dlouho nekonalo, myslím, že světovému hokeji hodně uškodila. Příští rok je zmíněný turnaj 4, organizovaný NHL, a pak jsou olympijské hry, že se dočkáme. Dodává Marek Švehla. Díky. A co najdete v novém Respektu 22, vám přiblíží zástupce šéfredaktora Tomáš Brolík. Doporučil bych titulní článek Marka Švehly o rušení vlastních nemocnic, o tom, jestli se mají rušit. A pokud ano, tak z jakého důvodu a na základě jakého klíče. A potom bych ještě z toho čísla rozhodně zmínil dvě zahraniční reportáže. Jedna je z Gruzie o tom aktuálním politickém neklidu a druhá je trochu nadčasovější z Katánie. A je to o tom, v jakých podmínkách žijí lidé, kteří nebo do Evropy přichází z Afriky a jak je to vlastně spojené s námi a třeba s tím, co kupujeme každý den za ovoce v obchodech. Výtah. Výtah Respektu. Co ještě jinýho? Dnešní. Výtah Respektu. To bylo z dnešního výtahu vše. Díky, že věnujete pozornost Respektu, našim článkům, jejich audioverzím i podcastům, které by nevznikly bez vaší podpory. A pokud nás rádi posloucháte, můžete hlasovat pro podcasty Respektu v anketě Podcast roku na webu podcastroku.cz. Další výtah a nové články najdete na webové stránce respekt.cz zase zítra v 17 hodin.